Další, koho jsme zastihli v zákulisí jezdeckých závodů v Hradišku Úsadské, je Monika Pospíšlová. Moniko, jak jste se těšila na zahájení zimní halové sezony? Dobrý den, no tak asi jako všichni, neviděli jsme se celý podzim, ty koňáci, vozáci, takže určitě jo, je to vidět i na tom počtu startujících, který tady je. Jak jste se připravovala na tyto závody? Vůbec. Vůbec, museli jsme trošku pozměnit plány, kobylka, která byla zvyklá chodit na hale, už vlastně skončila kariéru, takže tady mám koníka, který v životě neviděl halu ani zvenčí, tak uvidíme vůbec, jak to dopadne. S jakými ambicemi tedy budete nastupovat do závodu? Zkusíme si to projet. Před sebou máme celou zimní halovou sezonu, která bude čítat také další troje závody ve Slatiňanech, v Trojenovicích a v Lise nad Labem. Uvidíme vás i tam? Zatím jsou v plánu Slatiňany a když by se vydařilo, tak Lisa. Budeme tedy držet palce, ať se daří. Děkuju.